Čau lidi, vítám vás u mého druhého videa a dneska si tady zahnu zase tady Hero Zero. No tak dáme to prvního. Ty mazí ovoce. To není to boj. Co? Já jsem tak hrozný, vidíte? Tak. On má... Ale mám 80 sílu. Aha, já mám málo mostu. Já mám... O. On má tohle, já si srandu. Ale já vypadám tak. Tohle jsou moji synové. To byla náhoda. Neměla jsem ani stání. Než mi prosím tě. S Bohem, Izabelo. Aha. Ahoj, Charlie. Co ta přísaha to mít prokletí, to cvrknutí? Nemám zdání. Ale to zase střihnu, jo? Tak ahoj. Jo, to bude ještě se načítání ještě minut. No, a tady máme nějaké úkoly. O, nový dáreček. Dáreček. Co to je? 2016. O, nová kolaj. Mám právě řízen, tak to by se mi hodila. No, a tak. Počkat, tak co bychom si vylepšili? Obranu. Tak, a co? Tak hodně. Nabízím ti péčivo. A někdo mě vyzval. Ajaj. Jste už tak vzrušení jako já? Nejspíš ne. Kdo mě to vyzval? Ale já bych sem nemohl. Je štěstí. Tak. Tak. Tady byste mohli vidět to. Mohli byste vidět další video a tohle budu natáčet zase jenom 6 minut, protože už je docela večer. No a tak. Neviděla jsi můj iPhone? A tak. Ne, mrzí mě to. Bože. No tohle by asi bylo vše.
Mějte se, nebo ne, to ještě vydrží. Jak je? No mějte se. Televize Nova uvádí. Ne, takže. Hezky spíš. Ahoj, už konečně víte, jak já vypadám. No a tedy, když mi dáte někdo aspoň 50 lajků, udělám další díl, ale z jiné hry, ano, tak 50 lajků platí a když tak mi dáte 10. Mně to nevadí, aspoň že mám nějaké fanoušky. Kafe? No, Můžeš zapomenout? tak čím víc, tím líp prostě. No a tak už to ukončíme. Tak mějte se. Au.